Já si myslím, že to pravděpodobně byl gól, protože Matuš byl za brankovou čárou a lítalo to tam od kolen do loktu a pak to nějak vyndal, ale balón jsem neviděl, ale myslím si, že tím, jak byl postavený Matuš, tak asi to pravděpodobně byl gól. Čím to nějak uznal? Já nevím, tak asi to možná bylo jako hokej, že nikdo neviděl půl za lajnou, ale nevím, já jsem samozřejmě, to bylo tak rychlý, že nevím, já bych na to taky nevsadil asi, ale když se nad tím zamyslím, tak jako tak, jak byl Matuš položený, tak ten balon vlastně nikde jinde být nemohl. No. Ale jako zase možná se zastat rozhodčích s tom, že fakt to nebylo vidět a bylo to tak rychlý, že to je to těžký. No. Určitě na kamerách to bude vidět nebo rozebrat, nevím, já jsem to neviděl ještě. Jo, tak my jsme neřekl bych natrápili, ale spíš jsme si to zavařili sami, protože samozřejmě kluci Baník bojoval, neměli se proti nám co ztratit, my jsme chtěli vyhrát, ale já si myslím, že jsme i při vším k tomu, jak Baník hrál dneska, tak jsme prostě měli rád proměnit víc šancí, aby ten zápas byl daleko dřív rozhodnutý, ale pak se Baník zvednul, přišel Venca Sirkoš, dal gól a samozřejmě to je potom už opravdu nemají co ztratit, ještě hráli v deseti a pak už to bylo takový mydlení, ale ke konci si myslím, že jsme to trošku zklidnili a myslím si, že Baník vlastně kromě té gólové situace neměl druhou půli nic.